Tak, dovolte mi, abych vás přivítal na dalším zasedání zastupitelského města. Konstatuji, že jsme to na 14 zastupitelů města. Omlouvá se paní doktorka Růžová, s tím se nahlásila asi půlhodinové zpoždění. Z osobních důvodů něco má. Přistoupíme k volbě pracovních orgánů. Návrhová komise, já navrhuji, aby pracovala ve složení inženýr Hromada, Tomáš Žitkeš, čekám na vás. Navrhuji Ilona Chytová. Ilona Chytová. Další návrhy. Takže kdo je pro, aby komise návrhová pracovala v sestavě inženýr Hromada, Tomáš Žitkeš, inženýrka Chytová? Kdo je pro? 14. Kdo je proti? Držel se. Ověřovatel zápisu. Já navrhuji, aby ověřovatel zápisu se stala Anna Bartíková a František Budek. Já navrhuji Jiřího Sochora. Jiří Sochor. Tereza Nasilová. Kdo je tedy pro, aby komise ověřovací komise, komise ověřovatel, pracovala v sestavě inženýra Chytová? Ne. Zpět, já to tam špatně čtu. Jiří Sochor, Pančíka Nehasilová, Hana Kvartíková a Tomáš a František Jiřík. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo je proti? Zdržel se, nikdo.